Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u videa Dnes nejednu noc se Speedbusters. Ano, Speedbusters. Bože, já si pamatuju, jak jsem tuhle tu hru hrál na svých 98. Jojo. Pak jsem si na tu hru, je to před nějakou dobou, je to celkem dlouho, řekl bych tak rok, pak jsem si na ní vzpomněl a chtěl jsem si ji znova zahrát. Bohužel koupit takovouhle hru v dnešní době v nějakých obchodech je prakticky nemožný, tak jsem a na žádných digitálních distribucích nebyla k nalezení a k sehnání, tak jsem musel šáhnout po nějakých torrentech a varezových verzích. Samozřejmě hru jsem si stáhl, stáhl jsem si image, akorát že hra samotná na Windows 7 korektně nejela, nebo respektive nejela vůbec prakticky. O to víc jsem byl překvapený a o to víc milej jsem byl překvapený, když se tato hra objevila na Good Old Games. Takže hnedka, co tam postli novinku, že přibyla do prodeje, tak já jsem si okamžitě tuto hru jakožto z nostalgických vzpomínek, tak jsem si ji hned koupil. A teďko vám ji tady předvedu ve videu na jednu noc. Tohle video budu koncipovat malinko trošku jinak než ostatní videa na jednu noc, ve kterých tu hru prakticky vůbec nepředvádím, tady k ní něco občas trošku řeknu, to bude jediná změna. Taky by jsem se chtěl omluvit, že tadyhle to menu, co vidíte, tak je v poměru 4:3, ale to se v průběhu závodu, jakmile se dostaneme do engineu hry, tak to se změní a bude hra v klasickém 16:9 a v reálném HD, takže nemusíte se bát, tohle je nižší rozlišení, určitě jste poznali, protože určitě kostičky jsou znatelné, ale nebojte se, v engineu hry a v závodu bude to reální HD. Takže co já si pamatuju na tuhle hru, když jsem ji hrával na svých 98, že byla hrozně těžká, ale neskutečně těžká. Tak jsem si hru vyzkoušel předtím, než jsem ji začal teďko nahrávat a něco vám musím říct, ta hra je pořád úplně brutálně stejně těžká. Já bych řekl, že je to pravděpodobně asi jedna z nejtěžších arkádových závodních her, který jsem kdy hrál. Samozřejmě neberu v potaz simulátory, ty jsou asi někde úplně jinde, ale co se arkádových her týče, tak tam bych řekl, že bude jedna z nejtěžších, co jsem kdy hrál a co jsem měl možnost hrát. Takže, na co my se podíváme v tomhle videu? Hra nabízí arcade, klasický závody, kde si vybereme auto, vybereme si trať, vybereme si oponenty, vybereme si obtížnost, vybereme si zrcadlení, vybereme si barvičky auta a jedeme. To není tak zábavný v téhle hře, nebo zábavný to je, ale je to o hodně méně zábavný než Championship, což je jakoby taková kampaň. Tahle hra byla celkem hodně pokroková, ať už tý kampani, která nabízí celkem dobrý model poškození toho auta a k poškození zůstává ze závodu do závodu, takže auto v mezizávodí musíme opravovat. A potom taky v tom, že jednotlivý auta si nakupujeme, tuníme a všechno, takže my rovnou jdeme do toho menu, takže vidíme, že mám 36 tisíc kreditů, ne dolarů, ne euro, ale kreditů. Ano, C-čko, kredity. Takže tadyhle si můžeme vybrat nějaký auta, bohužel, ani nevím, že tohle jde koupit, dobrá, to ani nevím, že jde koupit je tohle dobrá, nicméně mi se líbí tohle, to je úplně úžasný luxusní autíčko, takže já si koupím určitě tohle. Tadyhle vidíme, teď jinam, mimochodem teď se nacházíme v takovém obchodě, do kterého se můžeme v mezizávodí libovolně přepínat a dokupovat si věci, které vidíme tady, jakož to jsou různý upgradey, spoilery, nějaký asistence, vůbec nevím, co to je, asi nějaká pokročilá mapa s nějakýma pastmi, protože hra disponuje, nebo tratě disponují různými nastraženými pastmi, které se dynamicky, nebo řekněme předskriptovaně dynamicky mění. Takže hra nebo závod je v každém kole
trošku rozdílný, což je podle mě super, ale zase ohromně to přidává na obtížnosti. Takže tuningy, různý nitra, kola, pravděpodobně se otevře v pozdějších fázích mnohem víc věcí, barvy a další spousty věcí. Takže, já si koupím tohle z auto, jedle jsem se ho koupil, vidíme tady krásný, že nám to porovnává ty statistiky takhle krásně vizuálně povedeně, nebo užitečně spíše, tak. No jsme, my máme naše auto koupený, utratili jsme za něj všechny kredity, takže budeme doufat, že auto bude dobrý. A teď, Thailands, přecházíme k první trati. Chtěl bych se omluvit, pokud budu dojíždět na velmi slabých místech, protože ta hra je opravdu sama o sobě hodně těžká a k tomu ještě nějak smysluplně do toho mluvit zase trošku zatěžuje vnímání okolí trati a vzhledem tomu, co se tady na trati děje, tak mě prosím vás omluvte. Takže tadyhle si můžeme oprávat auto a doplňovat nitro, protože ani jedna z těch věcí se nám po dokončení závodu neobnoví, což je podle mě jedině dobře a přidává to docela na dynamičnosti té kampaně, jo, řekneme kampaně. Vidíte, tadyhle si můžeme do obchodu zpátky zajít, kde se krásně dostaneme, tam, kde jsme byli předtím, a tadyhle už máme na výběr trať, takže jedeme. Teďko uvidíte, jak tahle hra je vážně drsná. Takže, co by jsem k téhle hře ještě řekl? Viděli jste, že jsme zanechávali stopy. Tahle hra vyšla v roce 1998 a zanechávala tam stopy. S tím myslím jako stopy, že tam byly opravdu ta textura té pneumatiky, sakra, jak to mám jinak říct. Prostě, že to tam bylo vážně vidět, že to nebyl jenom pruh jakožto v Need for Speed 3, který vyšly ve stejný rok, ano, Need for Speed 3, Hot Pursuit 1, ty vyšly ve stejný rok jako tohle 100 a tahle, řekněme, celkem neznámá hra, Need for Speed je absolutně, co se po grafické stránce rozdrtila, protože ta grafika je opravdu pěkná a tadyhle vidíme, že byl nějaký Tyrannosaurus Rex, bože, ta hra je šílená, jako rovnou řeknu, ježiš, tadyhle jsou kanály, nevím, jestli jste si všimli, ale vylít právě víko, poklop, a ježiš, a stříkala z něj voda na silnici, ne, tak vidíme, vidíte, já to vidím určitě, vy byste to měli vidět, že po pravé straně se nám tam zobrazily dva ukazatele poškození auta, takže auto se tady opravdu ničí a má to vliv na jeho kanál, na jeho schopnosti jsou moje, na jeho vlastnosti, jak se dobře řídí a vidíme, že teďko jsem to napálil přesně čelně do palmy, takže to našemu autu určitě neprospěje. No, kolikátej jsem? Jsem pátej ze šesti, no to je velmi pěkné místo, opravdu jsem na něj velmi pyšný. Nejsem poslední, no, skoro jsem poslední, protože se drží náš šestý nepřítel, no, on je pátý, ale protože já nejsem svůj vlastní nepřítel, se drží ne za námi, nicméně teď jsme se dostali do čtvrtého místa, což je velmi, velmi pozbudivé a velmi motivující. No, takže dobrý, tady je King Kong, jinak, nacházíme se v Hollywoodu, proto, je to tady takhle stylizovaný do žhořící T-Rex, proto je to tady takhle stylizovaný do filmových klasik a do různých překážek, co se filmu týče, takže proto ta celková stylizace, takže, ano, billboardy Hej kámo, tak to ne, billboardy s nápisem Speedbusters, vidíte, že já opravdu se snažím, jako jo, já celkem, no, tak tohle to nevypadlo, že se zrovna snažím, ale jako fakt jako se snažím, jo, zkuste si tu hru, já vám dám určitě do popisku videa odkaz na Good Old Games, kde se tahle hra nachází, dá se koupit, krásně vidíte, no, bezvadný, krásně vidíte, že funguje bezproblémově celkem pod Windows 7, což je velmi dobrá zpráva.
pod Windows 7 64-bitovými, takže to je velmi dobrá zpráva na Good Old Games. Jsou hry velice vysoce kompatibilní, což je samozřejmě super. A já jsem hrozně rád, že si tuhle tu úžasnou klasiku, která mě hrozně bavila, zdála se mi hrozně těžká, teď jsem zjistil, že to nebylo zdání, že to byla krutá realita, bohužel, nebo bohudík, protože tohle je pravá, stará, wow, žralok, no jasně. Jinak tyhle ty pasky samozřejmě opravdu ovlivní průběh závodu, viděli jste, že tam jsem minule narazil do T-Rexe a celkem brutálně mě zpomalil, takže, no hele, jak mi... A jak kudy, wow, tak tohle to jsem celkem pořešil, podle mě docela, podle, jedem, dole pod tachometrem, nad rychloukazovák, myslím, jaký máme rychlost zřazenou, tak vidíme takovou zelenou laničku, to jest ukazatel nitra, takže tady máme opravdu nitro, vidíme, že ho mám celkem už málo, vidíte, že jedu poslední kolo z posledního kola, že jedu poslední kolo z posledního kola a to znamená, že asi můžu si vyplejtat všechno nitro, co mám, protože nepřítel se mi drží v patách a to mě velmi znepokojuje, protože by jsem si chtěl udržet aspoň svoji třetí pozici, která se mi celkem docela líbí a už jsem tady, nacházím se v cíli a je to tady bezvadný, takže dojel jsem třetí, no ono to zas tak bezvadný není, hele Martin, to jsem fakt já, takže ono to zas tak bezvadný úplně není, ale lepší než nic. Dobrý, dojedou, doufám, uvidíme. Nedojel, to je jedno, dobrý, takže. Aha. Takže musíme počkat pravděpodobně, než dojedou, já nevím, já jsem tu, tyjo, ten je daleko, tak to jsem na tom nebyl zase tak hrozně, ten je teprve u T-Rexe a auto má trošku zničený, takže si o tom trošku pohovořme, o téhle hře, počkej, to jsem já už, tak jo, takže escape, continue. A co mám jako dělat? Aha. Tak asi musíme počkat, než dojedu, ne, teď dojeli. Všichni jsme dojeli už, okej. Yonex Race, jsem debil. Takže nacházíme se opět v menu, viděli, to jsem vyhrál jenom 2056, jo, takže vyhrál jsem akorát na opravování auta, jo, budeme opravovat auto a na Nitron, takže mám krásných 56 kreditů, což je super. No a my se přemístujeme do druhé mapy, která se nachází v Mexiku a já jsem velmi, ono to nedá plný nitro? No tak to je podvod teda. Fuj. Ani to neopraví plně. Ježíš, no ty vole. To je brutálně těžká hra tohle. Jako fakt. No jest, no jedeme a uvidíme, jak dalece to naše auto rozdýchá. Tohle trať se nachází v Mexiku. Zase celková stylizace a celkový zbarvení trati se změnilo do krásný na oranžovělý, která se k tomu jedině a sakra hodí. Hele kámo, nepředváděj se tady, protože já taky mám nitro, jo? Sice mám jenom půlku, protože navíc mi jako nevyzbyly penízky, ale mám ho, jo? Takže zase klídek. Tak, samozřejmě na téhle trati budou trošku jiný překážky než T-Rex, by jsem pravděpodobně očekával. Co si pamatuju, tak myslím, že tady jsou nějací indiáni, kteří po nás střílí šípy, což je určitě velmi průrazné do plechu auta, jo, takže dostáváme se do nějaký sopky, do nějakého vulkanu, tadyhle se řeka, do který nejezdit, dobrý, tadyhle jsem někdo pěkně odstrčil, si se mi pěkně ubral, ale dostal jsem se do vedení, teď si vedení udržet ještě tři kola, tadyhle se helikoptéra, sakra tam nechci, tadyhle si můstek, dobrá, projedeme můstek, který nás vymrští rovnou, ne, jeď, tadyhle jsou sekery, jasně, pohoda, cool, mada. Tak, no dobrý, tak sudy, ano, ne, moje první místo, nicméně, nemají takový náskok, který by se ještě nedal dohnat, což mě těší moc. Tady je shooter, který mě právě pravděpodobně úplně zničil a dostal mě, a znova mě zničil a sakra, hele,
tohle je pěkný průser, protože za prvý já jsem poslední, teď už jsem pátej, což stejně, no teď jsem zase poslední, a za druhý, já jsem totálně úplně zničený, jo. A jako to nebyl, to není tím, jako že bych sem nějak tady trapčil a vůbec se nesnažil, jo. Já se přece jenom v mezích možností a v mezích komentování snažím opravdu. A víte, že třeba Dirty 2 jsem za komentování zvládal celkem bez problému s řazením. Tady neřadím a nezvládám, jako jo, takže ta hra je vážně brutálně těžká. Ale to nic nemění na její úžasný zábavnost. Co to sakra? Jo, takže jsem poslední, to mi určitě přidá hodně peněz. Ježiši, tady lens nějaký vulkanický šutráky lítají, protože tady je sopka, láma, řeka, dobrý, do týdne, tak správně, teď jsem trošku nahnal krásně. Co to je? Co to tady je? Zmrzlinář, nebo co? Bože, ta hra je těžká. No, před kolem jsem, tam jsou Indiáni na mostě, viděli jste, všimli jste si, no před kolem jsem byl první, teď jsem poslední, to je a zničený totálně, to je opravdu velmi pozitivní, teď mě ještě sejmou se kr, dobrý, Martine, v klidu, projeď, tuto tráť na prvním místě, no tak dobře, tak to asi ne, sudy, radši ne, tyho Bůh ví, co v nich bude, v těch bude nějaký nitroglycerin nebo co, nějaký tentečko, takže to známe, tuto hru, ta vás chce podrazit na každém kroku. Ano. Dobrá, takže dostáváme se do posledního kola. Přede mnou jsou dva mý nepřátelé, kteří by se dali celkem dobře podle mě předjet, takže se budeme snažit aspoň probojovat se na to zmíněné třetí místo. Ne, čtvrté místo, jsem blbec. Takže. Nitro prakticky skoro už nemáme. Jožiši, to je ten? Počkej, to byl Stonic Trouble, ne? No jasně, že to byl Stonic Trouble, ten. Znáte Tonic Trouble? Neznáte Tonic Trouble, takže oč, co je Tonic Trouble? Ten myslím vyšel ale o rok později, což je zvláštní, ale už byl určitě v přípravě. Tonic Trouble to je taky hra od Ubisoftu, který produkoval a myslím, že i vytvářel tuhle tu hru. A byla hodně porovnávána a porovnávám na s Raymanem 2, protože nejenom, že byl na absolutně stejný engine použit na tu hru, ale opravdu její koncept byl velmi podobný, nicméně to nic neměnilo na tom, že ta hra, ten Tonic Trouble byl velice dobrá hra a hodně mě bavila a dokonce ji tady ještě někde mám z originálku z Game for You, takže možná někdy. No nicméně, to bylo zase trošku mimo téma, tenhle ten mě pěkně štve, no tak ne, prosím, ne. Jinak zpátečka tady lens je, ale musel by jsem si podřadit a to než by jsem udělal, tak jsem poslední. Já se vážně snažil, lidi, zkuste si to, tohle je brutálně těžký. Au, kámo, to asi bylo. Dobrá, takže, next race. Já se toho úplně bojím, co se stane teďko, protože tohle sto, mám 56 kreditů, 56, já jsem nevyhrál nic. A tohle je teprve třetí závod, vy jste si řekli, že první tři budou úplně jednoduchý, oni nejsou, bože. Dáme si tenhle ten závod, já se bojím, že ho stejně nedojedu, takže že to bude poslední závod, který si v tomhle tom videu předvedeme, protože se bojím, že tam odskáču, ale ještě tuhle tu trať absolutně neznám, protože jsem tuhle tu trať hrál přibližně, když si to vezmeme reálným pohledem, tak jsem jí mohl jet před, tak ježiši, tak před 10 lety, možná. Já nevím, jo, já nemám žádný, ne. Jo, to je to podvodní akvárko, to je nádherný. Jako ta hra, co se technologický vyspělosti na ten rok je opravdu hodně dobře na tom. Takže doufám, že se vám líbí, tady mám nějaký krásný předměstí americký. Tak, tady máme helikoptéru, která nasleduje asi. Nevím, jak je to tady s policisty, nevím, jestli tady můžou nějak zasáhnout, vím, že občas jakoby stojí někde a brání, to ano, já jsem byl první, ale jestli dokonce jezdí a snaží se nás chytit, to nevím, jaké to by bylo
to možná ne, protože aby to neměli zase podobný jako Need for Speed Hot Pursuit 1, respektive Need for Speed 3, který vyšlo v tom samém roce, jak už jsem říkal, tam byl skokánek a proč jsem na něj neskočil, to by měl určitě, to by byla zkratkojední cesta. No nicméně, držím si svoji celkem dobrou druhou pozici, což mě samozřejmě těší. Ale bojím se a velmi se bojím, že se něco zvrtne a něco se stane, což ono se stane, to mi věřte. Takže, opět tři kola, koukám, že prakticky asi všechny trati se jezdí na tři kola, ale pozor, pozor, dostal, no dobře, tak ne, protože použil nitro, který já jsem si jaksi nemohl koupit, že ano. No, dobrý, tadyhle, jožu, kde to jsme? Co to je za cestu tohle? Tady asi nemé jezdí normální auta. Hele, policisté, tak ty tady stojí přesně, mi zabránili docela brutálně, protože tam jsou svinsky docela daný. No nic mi. Hele, skokánek. Jo, to se... Aha, to se musí skočit, protože nevím... No, tam byl aligátor? Krokodýl? Nebo co to bylo? Já jsem se ani nestihl všimnout. Já tu hru mám ještě takovou rozplizlou na tom monitoru, takže... Včas... To vidím trošku jinak, nicméně vy to budete mít ve správném poměru, ve všechno správně, blablabla prostě. Jak to mám, já to neřešte. Dostal jsem se z mé pěkné druhé pozice současně na čtvrtou, což taky dobře na pátou. No, jeď. Říkám, než by jsem si zařadil zpátečku a vytočil to a potom zase zařadil rychlost, tak je opravdu rychlejší, takhle nárazojedním stylem, vás dva já dostanu, takhle nárazojedním stylem proplout tu zatáčku, řekněme. Já jsem poslední, jak nečekané, ježiši, ten most se, wow, hele, to je zpomalilo, neumíte to, co? Lamky, jsem čtvrtý, sakra, ten první je kde? Počkej, tady je ten skokánek, tak sledujte, no tak ne, dobře, to by jsem nevybral, aby skončil by jsem ve vodě. Poslední kolo si dáme ten skokánek, protože poslední kolo už budu tak zoufalý a budu tak upřímně už vědět, že s tím nic nenadělám, že stejně umřu, nebo že stejně totálně prohraju, takže nebude, myslím, že vadit nějaké zdržení s kapkou vody k tomu navrch, takže... Jeď, správně, pěkně po trávě, to... No jasně, jen mě předjeď, já se tady snažím, že jo, ty si začneš a seš přede mnou, opravdu ti děkuju, kam, no vidíš, neměl se riskovat, debile. Tak, aha, takže jedeme opět po týdlenství, velmi zmatený, hele, nedalo se jet spodem, jak jsem si tak nečekaně trošku všiml, je to možný, klidně, tahle hra je velmi, jedu po střeše, nevadí mi to, au, kam je to sakra, to seš ty, hele, jo, takže jsem to projel úplně nejhůř, jak jsem mohl. Co je to? Fakt krokodýl aligátor. Ne krokodýl, aligátor spíše. Vzhledem k jeho velikosti a mohutnosti, takhle myslím, že vypadají aligátoři. No jasně, to auto teďka už se totálně blbě řídí, jo, takže vzhledem tomu, jak se řídil blbě už za začátku, tak si vemte, jak se musí řídit blbě teď, jo. Přesně tak blbě, jak si myslíte. Na druhou. Ale... Opravdu je to, no. Nicméně, jedeme poslední kolo, což je, nevím jestli pozitivní, nebo nepozitivní, ano. Tak teď se to řídí opravdu blbě, to auto už samo zatáčí i dokonce. Škoda, že zatáčí na špatnou stranu, to mě velmi mrzí a na tu správnou už se nedá prakticky s tím zatočit. Jo, ono mu chybí kolo, tak to pak jo, no. No, aj stůt ahoj. Aj. Ne, za knír ne, sakra. Jo, takže tohle z toho už absolutně nejde. Ale já to dojedu. Tak teďko mám zatočeno absolutně totálně doprava, jo, kdybyste si mysleli, já nejedu rovně, takže doprava musíme zatáčet pomocí překážek. Pořád, tak, dobrý. Ne, to bylo moc, sakra. Plot, dobrý. No, já myslím, že tohle z toho už... Tohle auto už je v koncích, bohužel, tak asi, hele, že by ještě, já chci ten skokánek, aspoň když jsem vám ho tak slíbil, to ale nikdy nepřeskočím tohle z to. Voda, aspoň že mě to dalo na druhou stranu, dobrá, tohle z to by myslím, že game over.
zvuk velmi vystihující, který jsem vám určitě zesílil. Tohle by bylo opravdu všechno. Tomuhle mu se říká opravdu všechno. Takže já si dám Quick Race. Takže kampaň jsme si krásně a velmi dobře projeli, jste si všimli právě. Takže to by k týdlenství hře bylo všechno. Já doufám, že se vám líbila. Tahle hra je fakt hrozně dobrá. Já vím, že se vám to možná v mém podání nezdálo, ale je opravdu hodně dobrá. Doporučuji si ji zakoupit a zkusit, protože ta hra za to stojí. Je těžká, jo, to rovnou říkám, je brutálně těžká. Opravdu asi těžší arkádový závody jsem v životě nehrál, ale to nic nemění na její dobrý kvalitě a hlavně zábavnosti. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, jak to vlastně uděláme s těmi lajky, pokud budete, dobře, pokud bude, řekněme, 150 lajků, což je brutálně hodně za dva dny, tak u tohohle z toho videa, protože nevím, jak to je s těma závodníma, takže si chci být opravdu jistý, takže 150 lajků u tohohle z toho videa během 2 dnů, pokud u něj bude, tak si ještě zajezdíme, nevím, jaký závody, ale ještě něco pro vás vymyslím. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, budu se těšit u nějakého dalšího, ať už let's play nebo čehokoliv jiného, a mějte se, čau.